OK, takže ahoj, já jsem Ondry, je to nové video, dnes to ukážeme našich pár lokací, které možná přidají do hry Fortnite Battle Royale. Každopádně děkuju za ty lajky u mýho videa, je to fakt parádní, samozřejmě jsem vydobil, by tak budu moc rád za malika odběr, bude to moc super, a samozřejmě 1000 lajků, a bude nový díl, takže dej like pořádnej. Pady tady jsou obdržování a jde o to video. První možná lokace by mohla být nové město, jménem Organic Orchard. Bávě vedle motelu, vlevo od Anarchy a pod pravé jméno Organite Orchard. No, ve Fortnite není ani jedno město, spíš jenom O. A navíc není, padají lidi pouze do Tilted a Paradise. Takže by se hodila nová lokace, aby se lidi rozprostřeli po celé mapě. Navíc by tohle město mohlo být hezky udělané, a by do něho určitě chodil. Další hezky nápadná lokace se jmenuje Comfortable Campout. Šlo by pouze o malou lokaci, kde by byl nějaký camp, pak pár stromů a ohýnek. A třeba pět truhel. Tahle lokace by mohla být vlevo od retailu, nebo u Wailing Woods. Pak tu napadne na trochu větší věc. Šlo by o lokaci Airfields. Šlo by prostě o normální letiště, nic víc. Tohle letiště by bylo mezi Tilted a Shifty. Samozřejmě by na letišti byla nějaká runway a třeba by mohla být ve Fortnite i nová super věc. Třeba tam mohlo být i letadlo, jako vozidlo, které by šlo normálně řídit. Taky se znášel pár metrů nad zemí. Jestli se tu nyní máme vozíky a auta, a letadlo, to už je asi moc, nebo ne? Další koncept byl na lokaci jménem Spontaneous Shipyard. Šlo by o přístav. Když jsem o sobě měl pár lokací, v přístavu by byly lodě a stvořil nějaký hezký loot. Poté by tam také byla nějaká pláž. Tahle lokace by se nacházela na volném místě u Flash Factory. Poslední nápad byl na takovou menší mapku. Třeba na Deathmatch 20v20. Potom mapa je zimním stylu, jak vidíte, a je docela útulná. A sama o sobě má pár lokací. Zajímavá lokace je asi Mazy Mountains. Prostě obří hora, která prostě vypadá uchvatně. Potom mě ještě zaujalo letiště. Tady vidíte vlevo na obrázku. Tak jak vidíte, tak pro celou mapu vedou kole, že by vlak? No to asi uvidíme. Jak se líbí tento koncept zimní mapy vám? Každopádně lidi, jestli se vám video líbilo, tak budu moc rád za malika odběr a bude teda pápa a příště zase no.